Na ten moc děkujeme, že jste přišli. A já takhle aspoň oficiálně pozdravil. Jsem rád, že 30 na krku neznamená jenom osamocení někde na kávičce v baru, ale taky pořádná oslava. A že vás to vlastně taky po těch 30 letech zajímá. Od toho se odvíjí další píseň. Každopádně díky, že jste tady, ahoj! A píseň Zajímáš mě! Ale chci vidět vaše ruce nahoře všechny, ale... Tak mám to! Výborně. Zajímáš mě, zajímáš, mluv klidně dál. Hlavně, že jsi chvíli se mnou, jen tak dál. Koho dneska zajímá Carmen, ruku nahoru? Napínáš mě, napínáš, snad čím dál víc. Nikdo mě tam nečeká, jen svítá jít. Já se vracel rád domů, co z toho teď mám? Vzdávám díky přátelům, nezůstal jsem sám. Odpovídám, ty se ptáš, hlas klidný mám, proto snad mě zajímáš, proto tě znám. Já se vracel rád domů, co z toho teď mám? Vzdával díky přátelům, nezůstal jsem sám. Já vždycky spěchal domů, kdo o to nestál. Teď prý je konec všem dnům, mluv klidně dál. Vaše ruce! Já se vracel rád domů, co z toho teď mám? Vzdávám díky přátelům, nezůstal jsem sám. Já jsem čekal minulém, zkus mě tak brát. Zápisky šílené, nechci mě brát. Zkus mě tak brát, zkus mě tak brát, zkus mě tak brát, zkus mě tak brát.